Ale opět se vám hlásí Dr. Z a s novým videem a novou hrou, která se jmenuje Aircraft Carrier Survival. Jedná se o prolog, není to teda plná hra, je to v podstatě demo, oni tomu dneska říkají prolog, ale je to demo, které si může zahrát kdokoliv z vás, je to normálně volně ke stažení na Steamu, nevím, jestli to je nějak časově omezený, nebo jako minimálně to rozhodně bude asi omezený do té doby, než ta hra vyjde, kdy vyjde, to těžko říct. Datum v uvozovkách tam mají, že brzy, takže brzy. Cenovka také neznámá, že kdo ví. A je to od studia, jak se jmenujou, Creative Forge Games, kteří mají za sebou pár her, většinou jako nic zajímavého. Aktuálně jako z poslední doby asi absolutně nejzajímavější, co od nich vyšlo, byl Phantom Doctrine, což je takový XCOM z období studené války. Mě docela jako zaujalo, pak to mělo smíšený hodnocení, teď to má zase dobrý hodnocení, tak docela rád bych se na to někdy podíval, je to teda za 40 euro, ale XCOM ze studené války zní sakra dobře. No pak měli ještě nějakou hru Hard West a pár takových drobnějších věcí, ale ten Phantom Doctrine je jich asi největší, nejznámější. No a teďka se chystá Aircraft Carrier Survival, o čem, že to je? Je to hra, ve který se stanete letadlovou lodí. No, nestanete se jí, ale budete jí ovládat, budete kapitánem letadlové lodi. No a my se podíváme na to, co všechno tohle demo, tenhle prolog nabízí a potenciálně i tak pak plná hra. S tím teda, že tahle hra je tak nějak oznámená už asi jako, myslím, že od roku 2019 a od prvního traileru se velmi změnila, nebo vizuálně ani moc ne, ale uživatelský prostředí a mechaniky a podobné věci, ty se proměnily, takže uvidíme, jak se to promění ještě dál. Každopádně, demo obsahuje jinak celý prolog jsme si prošli na streamu, takže tam se i můžete podívat na to, to byly dva streamy, jsme tomu dali, co tam je všechno, učil jsem se tu hru, jak se hraje za pochodu na streamu, takže to je na Twitchi uložený ten záznam a brzy to bude i na YouTube, na druhém kanále a jo, dáme si novou hru. Co tady je naplánováno, je kampaň, která je dostupná, dvě mise a jednak sandbox, takže sandbox bude docela zajímavý, pač ta hra má takový jako, není to čistokrevný roguelike, ani roguelite, ale má takový jako trošku prvky, možná v tom sandboxu by to mohlo být takový, já když nevím, no ani jak, lehce, padla ta otázka na streamu, já jsem nad tím přemýšlel, jestli jako by se to dalo nějak takým způsobem označit, ale nejsem si jistý, podíváme se, ještě na Steam se podíváme, co oni o tom říkají. Simulace akční strategické s námořním bitvami, realistické, no nevím, survivalové, to možná potom si představuje každý trochu něco jiného. S průzkumem prostředí, no trochu asi jo, ekonomické, velmi lehce. Z druhé světové války to ano, s velkou znovuhratelností, to bych řekl, že jo, no. Přestože ta kampaň je víceméně stejná, tak jakoby ty podmínky v ní se trošku liší. A ten sandbox, ten bude znovuhratelný asi jako dost. A námořní z války, jasně, se správou zdrojů, jo, manažerské, ano, taktické, ano, s otevřeným světem, nevím. Pro jednoho hráče sandboxové, jasně, s budováním základny, no, ne, s budováním tady nic nebudujete. Jako budujete si flotilu víceméně, ale to bych absolutně nezaměňoval s budováním základny nezávislé, ok, no dáme si kampaň. Tři obtížnosti Easy Normal Hard, já jsem to hrál na normal, jak jsme hráli stream, ano, chceme přeskočit tutoriál. Tutoriál je docela jako, není blbej, projděte si ho rozhodně, ale není zase nějak, kdo ví, jak zázračnej. Ono po celou dobu pak hraní si můžete otevřít help a tam jsou jakoby video tutoriály, což je docela fajn, lepší než textový tutoriály, to musím aspoň jako jim je pochválit za nějaký jakože video tutoriál, textový tutoriály, ty bláho. Do you want to skip tutorial? Yes, ano, chceme přeskočit tutoriál. Takže tady si můžete vybrat, jak budete vypadat na začátku, máme tady nějaký portréty, jako je jich tady docela dost. Necháme si tady třeba tady dědulu starýho, můžete si napsat, jak se budete jmenovat. Jsou tu skilly nějaký, který můžete si zvolit, Air, Navy, každý ovlivňuje něco, nějaký dění na té lodi, protože vy ovládáte letadlovou loď, ačkoliv s váma plují v té
v tom svazu, řekněme, jako další lodě, který si vybíráte. A můžete si vybrat tady právě z tohohle, jestli budete Seamaster, tak máte víc do Navy, když dáme Flying Ace, tak budeme víc do Air. Dáme si třeba Flying Ace, protože máme letadlovou loď, proč ne? Akorát to nejde zavřít. No nic. Pak tu máme Voice. Tady si vybíráte hlas, který je strašně nahlas, já to ani pouštět nebudu, protože ten hlas není ovlivněn hlasitostí hry, já ji mám staženou, ale prostě ten hlas je furt nahlas. Obličej nějaký, jako... je to, tohle je relativně, vy přijde 18 typů, myslím, že 18 typů, jo, vlasů, jako. Oni jsou teda různý barvy, jo. Upočkej, tady jsou čepice, já jsem minule neměl čepici. Oh. Vole, tady, tak, dobrý. A jo, nějaký accessories, tady fivka to je, myslím, že. To je možná ve dvojce. Dvojka accessories, dáme si tohle, tady. A jasně, tak. McDouglas. Nebo Douglas MacArthur. McDouglas. To je nějaký burger. McDouglas. Necháme si, počkej, máme nějaký... Ty krásu. Kabáty. What the fuck, to je nějaký super mode. Ok, záclony. Necháme si tohle, dobrý. A kalhoty můžeme, to je relativně zbytečná záležitost, ale jo, fajn, hezký. Tak, tohle je vaše obrazovka základní, kde se objevíte a kde můžete něco dělat mezi misema se svou flotilou. Co můžete dělat je upgradeovat flotilu, můžete si trénovat a přiřazovat jednotlivý námořníky, důstojníky a můžete si vybírat lodě, které s váma poplují v tom svazu. Takže, co je tady důležité, jsou tyhle dva bodíky vlevo. Jeden to je command points, který vám umožní najímat a upgradeovat členy posádky a důstojníky. S tím zatím myslím, že nemůžeme nic dělat. Každopádně tady jsou upgrade points, který vám umožní právě vylepšovat ty jednotlivé části toho vašeho svazu. Takže když se podíváme tady na crew, zde máme posádku, zde máme normální posádku a zde máme normální posádku, máme posádku, zde máme důstojníky. My si můžeme třeba odemknout tady další dva sloty pro posádku. Tímhle s tím, že tady dáme jeden bodík, upgrade point, boom, odemkneme další dva sloty. Ta posádka slouží na stanovištích a díky tomu, že tam je ta posádka je, ty stanoviště vám dávají nějaký jako nejenom bonusy, ale umožňují vám něco využívat. Jo? Třeba je tam stanoviště, které vám umožní plout rychleji. Když tam nemáte posádku, tak máte smůlu, můžete jenom na poloviční rychlost. Jo? Ale, nebo na, dokonce ani ne na poloviční, myslím, že na pomalu jenom. Jo, ale zase třeba, když si nevylepšíte tu posádku, tak tam budete muset nahnat ty lidi od někud jinut a tam zase budou chybět, nebudete moc dělat nějaký jiný věci. Tak, tady jsou letadla. Letadla můžete vylepšovat a můžete jim vylepšovat jakoby schopnost přežití. Máte tři typy letadel, které můžete mít. Máte stíhače, ty střemhlavý bombardéry a torpedový bombardéry. S tím, že nevím, jak to bude do budoucna v plný hře. Tady je možnost, nebo je tady viditelná možnost, že si můžete volit ze tří typů letadlových lodí. Já teda nevím, jestli ve druhé světové válce měli Američani ještě víc typů letadlových lodí. Každopádně je tu Lexington, Yorktown a Essex. A my můžeme teda hrát jenom za Lexington, protože na Yorktown potřebujeme 5 upgrade bodů. Jo, což jsou tyhle ty. Takže tak, tady si můžete upgradeovat jako tu loď jako samotnou. Můžete si ji přejmenovat, ale můžete upgradeovat dosah radaru, počet zbraní protiletadlových a kapacitu hangáru. Máme tady escort a escort to jsou ty lodi, které s vámi plujou. To si můžete upgradeovat a tím zvednout kapacitu. Tady jsou bonusy, které vám tady ty lodi poskytují. A vy, když si na to kliknete, tak si můžete vybrat z celý řady tady lodí. Máme tady nějaký eskortní nebo doprovodnou letadlovou loď, máme tady zásobovací loď, nákladní loď, křižník, lehký křižník, destroyer a ponorku. Každá ta loď dělá něco aktivně a každá ta loď dělá něco pasivně, takže třeba když si vezmeme tady supply ship, tam má docela dobrý aktivní skill,
Takže tam napsáno, že si můžeme vybrat dvě letky od jakéhokoliv typu letadel, takže stíhač, střemlový bombardér, torpedový bombardér, který se nám automaticky na té letadlové lodi doplní, když nám je třeba zničí nebo něco. Můžeme to použít ovšem jednou za 24 hodin, pouze tenhle skill. Některé mise jsou třeba na 28 hodin, některé jsou přes 30 hodin a tak dále. Takže řekněme, máte misi, která je na 30 hodin, tak tenhle skill použijete jenom jednou. Takže si musíte vybrat za prvé, kdy ho použít a jestli náhodou třeba nezvolit jinou loď, která má trošku rychlejší skill. Třeba tahle. Ta cargo ship, nákladní loď, vám automaticky opraví dvě rozbité letky. A můžete to použít jednou za 8 hodin. Takže v podstatě nějaký misi to můžete použít dvakrát, třikrát, jo? Což je docela šikovný. A každá ta loď má nějaký aktivní, pasivní skilly. Nebudeme to tady úplně procházet, to je všechno na streamu, jsme to prošli. Tady jenom jako princip si ukážeme, jak to funguje. Třeba pasivní skill týhle zásobovací lodi je, že maximální množství zásob je navýšeno o 25%. Zásoby jsou v podstatě jako palivo, který vy máte a musíte to čas od času prostě doplnit. Takže tahle loď vám zvedne o 25% to maximum, který můžete mít, takže vlastně vám dovolí plout déle bez zastávky. Necháme si tyhle lodě, co máme, nebudeme to nějak hrotit. Co si vylepšíme je třeba, já nevím, zkusíme vylepšit tady posádku, yes, to nám přidá další dva členy posádky a zkusíme tady vylepšit. Třeba přežití těch stíhačů. To nám změnil typ dokonce stíhače. Tak, to je všechno, co můžeme dělat, spustíme misi. Máte dvě mise dostupné v tomhle prologu, v tomhle demu, jednak tuhle a tuhle, tohle je easy mise, dostanete jeden upgrade bot, tohle je hard mise. A tahle mise, ze začátku já jsem ji hrál trošku jako nedobře, takže se mi protáhla, ale ta druhá mise, ta už je trošku těžší, no. A máme jakýsi briefing. We can count on continuous support from land-based Australian scouts. Our recon has identified two harmless fleets in the area. No aircraft carriers were spotted. As a reminder, our main objective is to defend Port Moresby. Based on the CIC analysis, the optimal position to launch an airstrike against the invasion fleet is from Zone G7. G7. Tohle, škoda, že to tam nezůstalo. Tohle co je relativně jakoby jednoduchá mise. Tady máme, já jsem to minule hrál, já jsem plusem, absolutně jsem nevěděl, co dělám, ale to hold tak bývá. Bohužel nedá se to zapauzovat, takže furt čas běží, což mi teda říká, že bychom si mohli aspoň dát rychlost a nastavit kurz směrem sem. Tak, se hned k tomu dostaneme, co děláme. Takže, my máme dvě mise. My máme optional objective a primary objective, v podstatě to, co máme dělat, je zde napsáno v pravém horním rohu. Tady máme zničit tu flotilu, která invazní flotilu, která míří na ten přístav a ideálně máme zaujmout pozici na v sektoru G7 nebo v zóně G7. Kde začít? Začneme UI. Vlevo nahoře máme obranu. Obrana je vypsaná, z čeho se skládá a obrana je důležitá, když na vás útočí, což vidíte na radaru, pokud na vás někdo útočí, většinou jsou to letadla, nějaká, nebo myslím, že jsou to letadla jenom, tak vidíte u těch letadel číslo 5, 6, 8 a tak dále. To je číslo útoku. Vaše číslo tady obrany musí být vyšší než jejich číslo. Pokud bude menší nebo stejný, utrpíte poškození. Pokud bude výrazně nižší než jejich, tak utrpíte výrazný poškození. Jaký poškození? Poškození vaší lodě. To máme zde. To je docela šikovně udělaný. Tady je vlastně podpalubí. Rozdělený na různé sekce a místnosti a tak dále. A ty je možné poškodit nebo rozbít. Většinou vám tam hoří, nebo je někdo zraněný, nebo se něco zaplavuje. Na zaplavení je poměrně jednoduchá, nebo se zaplavováním místností jednoduchá práce.
nebo se všema poškozeníma jednoduchá práce. Vy potřebujete tenhle ten tým, Damage Control Team. Máte tady jeden, v základu jeden Damage Control Team. Dá se to navýšit, to si ukážeme třeba, jestli se k tomu dostanu v tomhle videu. Kliknete na něj, levým ho někam pošlete. Ideálně, když máte zaplaveno do téhle místnosti, ta slouží k odčerpávání. Jakmile tam bude, kliknete na tohle tlačítko, The Flooding, a kliknete na tu místnost, která se zaplavuje. Veškerá sranda, veškerá práce. Když vám někde hoří, kliknete na něho, kliknete na místnost, kde hoří a tak dále. To samé se zraněným a tak dále, tak dále. Klávesama 1, 2, 3, 4 si přepínáte mezi kamerama, nebo to můžete dělat tady, což je trošku otravný, ale 1, 2, 3, 4 funguje skvěle. Máte kameru s palubou, kameru s podpalubím, kameru tady s tímhle ostrovem, v podstatě, nebo já nevím, jestli to je český můstek, nebo v angličtině to island, ostrov, tak já budeme to říkat ostrov. A čtyřka je free kamera, kdy se můžete koukat jakoby na svůj svaz tady. Konvoj nebo co to je. To je ta podpůrná letadlová loď, tady máme nějaký ty zásobovací lodě a tady máme ty nákladní lodě. Takže zpátky na palubu. Tak potom dále vlevo nahoře vidíme, že máme 76% zásob, respektive paliva, to musíme časem taky doplnit. Zde je důležitá karta, nebo ukazatel, kde vidíte, kolik máte letek. Máme 10 letek střeblavých bombardérů, 10 letek torpedových bombardérů a 10 letek stíhačů. Tady se většinou ukazují nějaké upozornění, když se něco děje. Podobně jako já nevím, v civilizaci Stellaris a podobných hrách, prostě nějaké upozornění, něco se děje, něco jste objevili, někdo na vás útočí a tak dále. Vpravo pak máme ty kamery, máme zde náš svaz, kde vidíte, co máte za lodě, jaký mají pasivní bonusy, jakou mají obranu, a když na ně kliknete a spustíte ten jejich aktivní skill, který mají. Zde máme naši palubu, kde přepínáte mezi režimem vzlítání, kde můžete nechat letadla vzlétnout z paluby, a přistávání, kdy pokud máte letadla ve vzduchu, musíte nechat přistát. Tak, to musíte přepínat, abyste tak mohli dělat. Tady máme mapu, vidíme, že plujeme tady na tenhle bod, tenhle ten obláček, to znamená nějaký stížený počasí, většinou je to nějaká bouřka nebo něco, tohle to, ten kruh kolem toho je náš dohled. Tahle ta šipka nám umožňuje si nastavit waypointy. Waypointy můžete nastavovat pouze, pokud máte přiřazenou, jak jsme o tom mluvili, posádku, nebo respektive posádku. No, jinak musíte mít posádku tady v tomhle navigation room, a jinak musíte mít zvolený ten příkaz, jedničku, allow setting waypoint. Vy to můžete změnit, třeba tady máme, jestli všimnete tuhle místnost, dole. Pilot debriefing room, máme označenou trojku, což nám zajišťuje, že máme carriers CAP missions, to nám umožňuje vysílat tyhle ty CAP mise. Když to přepneme na dvojku, tak nám to zvedne obranu. Máme teďka aktuálně 2, ale budeme mít 3. Přepneme na 2, máme 3 obranu. Přepnu to zpátky, tady nám to rozšíří dole misi. Přepínat mezi těmahle jednotlivýma možnostmi můžete pouze za předpokladu, že v té místnosti je důstojník. Zde vlevo máte seznam důstojníků. Důstojník umožňuje přepnutí. Jakmile ho dáte pryč, tak nemůžete přepínat, ale ten rozkaz tam zůstane. To znamená, já si přepnu na dvojku, bum, dám ho někam do háje a ten rozkaz bude furt na dvojce, ale důstojník bude někde jinde. Co je důležitý taky, na co se ohlížet, je, že každý ten důstojník má nějaký přiřazení. To jsou ty modrý a oranžový značky. Modrý je Air a oranžový je Navy. Každá ta místnost má stejné označení. Oranžová. Oh shit. Přesně, máme nějaké poruchu. Poruchy se vám budou dít prostě sami od sebe. Tady se nám něco porouchalo. Takže pošleme DC team, klikneme a oni to jdou opravit. Ideálně chcete, aby ten důstojník s tím svým skillem, tady třeba ten Nathan Doss má Navy skill, tak aby byl v místnosti s Navy skillem. To samý tenhle ten Yoda, Air Officer, má Air, tak aby byl v místnosti s Air, což on není. Takže ho pošleme někam, kde je Air. Třeba sem? Tam nemůže, protože tam je už kapitán. My se pošleme sem a tebe pošleme sem.
to prohodíme, protože tohle je air. Tak on je tam. Já tady nepotřebuju úplně boosting efficiency in deck damage control, nebo nepotřebuju tady být a přepínat tohle. Potřebuji být tady a přepínat tohle. To je docela důležitá místnost, protože vám umožní přepínat jednak vám můžeme nastavovat waypointy na té mapě, takže manévrovat na, s celým tím svazem. Jednak můžete přiřadit ještě, když si kouknete, tak... ne, počkejte, zůstaň tady. Když si kouknete, tak můžeme změnit, přidat jeden DC, což je tenhle ten tým, damage control. Takže nebudeme mít jeden, ale budeme mít dva. Nebudeme moc manévrovat s flotilou, ale budeme mít dva. Což se občas hodí. Takže v těch místnostech můžete měnit různý rozkazy a dělat různé věci. To je docela šikovná záležitost. Naplno nemůžeme, protože nemáme dostatečné množství posádky v té v Navigation Department, což je zde. Tady máme Navigation Department, abychom zrychlili naplno, musíme tady dát už nějakého člena posádky. Tady můžete přeřazovat různý členy posádky z různých místností a tak dále. Tady máte efektivitu, jak pracujou a tak dále, tak dále. Tak, tady nastavujete rychlost, to jsme si všimli, a tady je objectives, úkoly, to jsme si taky všimli. Toť asi všechno z UI, no skoro všechno. Jak vidíte tady vlevo, tak když správně přiřadíte ty důstojníky do těch místností, kde mají být, které odpovídají těm jejich značkám, tak vám to vytváří bodíky. My máme teda dva Navy body a jeden Air bod. Co to znamená je, že tady dole, když se na to klikneme, tak nám to otevře nějaký rozkazy, který ta loď může dělat. My můžeme, a oni stojí nějaký body, jo. Dva body, nula bod. Nebo oni to nestojí, oni vám to jako neutratí, ale musíte mít rozestavěný ty důstojníky tak, abyste měli tolik bodů a mohli to použít. Takže třeba můžeme zvednout viditelnost, abychom viděli dál. Můžeme si tady aktivovat dvakrát damage control tým, takže bude ještě víc těch opravářských týmů. Tohle z toho resupply je strašně důležitý. Vám to doplní palivo, jakmile vám dojde, tak to musíte dát. Dvě hodiny budete stát na místě a doplňovat palivo, nebo zásoby celkově. Obranný postavení, aktivujete to a na tři hodiny vám to zvedne o dva obranu. Taky důležitý. Takže pozor, je to dobrý dávat v případech, kdy skutečně potřebujete něco dát. Já dám improve visibility, což nám značně tady rozšíří viditelnost. A vidíte, tady jsme narazili na nepřátelskou flotilu. My vidíme, když si na ní najedeme, že nepřátelská flotila se skládá z destroyerů, ponorky a dvou destroyerů a ponorky. Má nějaký útok, má nějakou obranu. Můžeme na ní zautočit, proč ne? Abychom na ní zautočili, potřebujeme airstrike misi. Tady máte mise dole. Tyhle mise můžete vysílat letadla, tyhle ty mise mám odemknutý, ready, tyhle jsou available, ale některý jsou zamknutý, protože nemám aktivovaný na tom ostrově, takže když se podíváme na ostrov, já potřebuju někde aktivovat airstrike mise, tady třeba aktivujeme airstrike mise aktivována, teď už můžeme mít airstrike misi. Můžeme vyslat i scouty, můžeme vyslat CAP, což je v podstatě obraná mise. Vyšleme dva stíhače, to nám přidá dva k obraně, takže když na nás utočí, vysíláte CAP mise. Identifikovat cíle, pokud je nepřátelská flotila, nevíme z čeho je složena, tak vysílat tyhle mise, abychom to zjistili. Recruit, to je zase průzkum, když chceme prozkoumat okolí. A scouting nám v podstatě zvýší dohled. Recon, myslím, že upřímně nevím, na co teďka slouží Recon. Scouting je na průzkum okolí, ale Recon, to jsem nevysílal, že nevím. To vám nebudu kecat. Nastavíme airstrike. Dáme sem. Airstrike. Úkol. Tak, prepare. Musíte si kliknout, kam ten útok budete vysílat. Ten modrý kruh v podstatě označuje ten dosah. Ta flotila pluje, v nějakou dobu bude trvat, než ty letadla vzlítnou, než tam doletějí, takže ta flotila už nebude tady, ale bude třeba tady. Takže musíme nastavit někam, aby byly ty naše letadla furt tak nějak v dosahu. Dáme to sem. Tak. Hej. No, klikneme na ně, víceméně. Zde je jádro ty hry, v podstatě to je úplně jako mechanika, nebo to je hra sama o sobě, tohle z toho tady nastává. To si divím, že tam nebylo ve Steamu v těch tazích napsáno, že to je karetní hra, v podstatě. My zde máme nepřátelé, nebo takhle, ježišmarja, tohle je strašně složitý. My zde máme karty. Karty máte rozdělené do tří sekcí, útočný, obraný a podpůrný. Máte zde manévry, tyhle ty sloty, tyhle místa pro ty karty, kam dáváte ty karty, se jmenují manévry. Manévry 1, 2, 3, 4, 5. Zde máte letadla.
Proč zde máte letadla nebo letky jednotlivý, stíhače, torpedový, střemhlavý? Proč? Protože každá karta bude vyžadovat nějakou tu letku. Když zahraju tuhle kartu, bude vyžadovat jeden střemhlavej, tahle karta bude zase vyžadovat dva torpédový a tak dále. A když si naskládáte útoky, tak najednou potřebuji tři torpédový, jeden střemhlavý. Vy musíte udělat, seřadit ty karty tak, aby váš útok, který je zde vlevo nahoře, byl větší než nepřátelská obrana. A vaše obrana byla větší než nepřátelský útok. Pokud jedno z toho nebude, tak buď to nezničíte nepřátele, tady máte vždycky výsledek, jaký se stane, když to bude tak poskládaný, jak to tam dáte. A tady máte, co se stane vašim letkám. Si hnedka ukážeme. Důležitý je taky nepřítel. Nepřítel složen z destroyerů a ponorky. Každá má nějaký útok, nějakou obranu. Celková hodnota je tady. To je to důležitý. To, na co zautočíte, v podstatě určuje primární cíl, který zničíte. Pokud se stane, že zničíte jenom jeden cíl, tak ten bude zničen jako první, že jo, a ty ostatní přežijou, takže si chcete označit, pokud nezničíte všechno, chcete si označit, co chcete zničit primárně. Co je důležitý je, že pod každým tímhle s tím obrázkem, typem lodi, typem nepřítele se píše, že něco dělá. Tohle z toho je, že obrana všech ofenzivních manévrů je vypnutá. Takže, tohle jsou ofenzivní manévry. Ofenzivní, defenzivní, podpůrný. A jejich obrana je vypnutá. Takže když ho tam dám, tohle číslo se změní na nulu. U všech. Takže žádný z těch ofenzivních manévrů, žádná z těch karet mi nebude dávat obranu. Což je v pohodě, protože jsou to útoční manévry. Jejich hlavní náplň je útok. Tady máte mimochodem, tohle je útok, tohle je obrana. 11 útok, 3 obrana. Takže když tam dám tohle, moje výsledný, když tam mám třeba tyhle dvě, tak můj výsledek je 18 útok a 0 obrana. Vidíte, že potřebuji více jak 45, abych je zničil. Zde ponorka má další vlastnost. Obrana všech ofenzivních manévrů je snížena o 50%. Což je v pohodě, protože obrana všech ofenzivních manévrů je stejně vypnutá. Zde přichází na řadu ten náhodný prvek. Tohle z toho, ani ne tak to složení, možná, nevím, možná i to složení, ale rozhodně tyhle ty modifikátory jsou náhodný každou misi. I když hrajete stejnou misi dokola, tak je to náhodný. Je docela zajímavý. Takže my musíme teďka poskládat ty karty tak, abychom je zničili. Tak, máme tady nějaký obraný. Jo, každá ta karta mimochodem má taky nějaký svoje modifikátory. To znamená tenhle ten útok. Útok a obrana manévru 5 je 150% větší. Neslušný, ne? Když tam dám tohle, tak vidíte, že je to o 150% větší. Ale dáme tam něco, co má velký útok a velkou obranu. Co má největší útok, největší obranu? 6-6. 7-6. 5-8. Dáme tam tohle. Protože vy musíte si přečíst ty popisky. Třeba kdybych tam dal tohle. Útok a obrana dalšího a předchozího manévru je 75%. No, předchozího to dám, ale dalšího tady už žádný manévr není, takže tohle tam víceméně zabijím. Ale tohle z toho, útok manévrů 1 a 5 je 100%. Takže tady 4, 8 a tohle z toho, útok a obrana defenzivního manévru, jo, dáme ho třeba sem. Najednou je to 20 a 18, to je slušný, ne? Tak. Navíc další věc, na kterou je potřeba si dávat pozor, abyste, jako vy to tam můžete naházet všech pět karet a víceméně to nějak dáte, ale nechcete posílat víc, jako zbytečně mnoho letadel, že jo? Chcete poslat tak akorát a navíc maximálně se vám jich na palubu vejde 6, takže s tím musíte taky počítat. Tak, teď musíme dát něco, co podpoří útok a obrana dalšího a předchozího. To dáme sem a to dáme sem. A jsme cajk, protože máme útok 59, což je víc jak 45. Obranu máme 38, což je víc jak 35 a tady dole vidíte výsledek. Tahle strategie zajišťuje bezpečí našich pilotů, všechny letky se vrátí. Tato strategie zaručuje totální zničení všech nepřátelských sil. Pohoda. Určitě by to šlo udělat líp, protože vysíláme 3 stíhače a 2 torpédový bombardéry. To je 5 letadel. Na tohle svaz nebo tohle lodě si myslím, že by stačilo tak 4 letky. Možná i se třema by se to dalo udělat. Kdybychom chtěli fakt nad tím strávit tady hodně času, což nechci, na to nemáme čas, takže to potvrdíme.
strašně důležitá věc je teďka, abyste si zadali místo, kam se ta útočná síla, ty vaše letky vrátí. Vy je musíte zase dostat zpátky na loď. Když teď je to nastavování. Když klikneme sem, tak ty naše letky poletí sem, ale my jsme tady. Takže oni se nebudou moc vrátit na loď. My klikneme někam sem. Tady se budou moc vrátit. Tady budou v dosahu. Musíme potvrdit misi. Confirm. A vrátit se zpátky na palubu. Označit si palubu jedničkou. A tady vybíráme letky, co potřebujeme. Do 4 hodin musíme uskutečnit tu misi. Nemáme dostatek letadel na palubě. Potřebujeme 3 stíhače a 2 torpédový. Tak si začneme vyskládávat. Jeden stíhač, druhý stíhač, třetí stíhač, bombardér, torpédový. Tak, v tomhle pořadí se vám vyskládají postupně. Já to zrychlím. Taktická mapa je upgradeovaná. Tak. Velmi pravděpodobně v tomhle videu nestihnu dokončit celou misi. Velmi pravděpodobně další video asi dělat nebudu. Pač, tahle mise se nedá uložit. V průběhu mise se to nedá uložit z nějakého důvodu, ta hra. Takže bych to musel hrát celý od začátku. Což už jsem hrál. Je to na streamu, všechno jsme to řešili. Hele, letka připravená. Útok je připraven, všechny letky jsou připravený, takže to můžeme spustit. Launch. A oni odlítnou. Tady si ukážeme vyloženě ten základ, nebo víceméně v podstatě všechno, co v té hře děláte. Ale vzhledem k tomu, že pak jsou různý těžší situace a musíte žonglovat mezi tím, mezi útokem, obranou, opravou, jednak opravou letek, letky musíte opravovat, teď se vám vysyká někdo na palubě, musíte to rychle odklidit, protože nemůže vzlítnout ani přistát, nemůžou vzlítnout ani přistát vaše letky. Teď z paluby to uklízí tenhle tým, ten DC tým, jenže ten je zrovna zaneprázdněný tím, že musí hasit požár nebo pumpovat ven vodu. Jo, jenže když to neodklidí, tak vám najednou nemůžou přistat letky. Když vám nepřistanou letky, tak oni přijdete, že jo? A tak dále, a tak dále. Je tady spousta věcí, co musíte řešit. Je to pak takový žonglování opravdu a kolikrát si musíte vybírat, co udělat. A občas musíte volit velmi opatrně a těžce, protože už jsme i obětovali některé letky, abychom víceméně řekněme splnili misi. Tak, letka je ve vzduchu, za hodinu 20 minut herního času proběhne ta mise, nebo se vrátí v podstatě ta letka, ta mise proběhne za chvilku. A tady, proběhla mise. Tohle mission report, tady uvidíte vlastně výsledek té mise, i když ho znáte už z toho plánování, že jo. A to je trošku matoucí, to musí změnit. Trošku matoucí, protože zde máte nepřátelské ztráty a vaše ztráty. Je tady výčet věcí. Nepřítel je rudej, je červený, že jo, tak OK, nepřítel ztratil 3 věci. A ty mi to píše moje ztráty. Všech pět letek jsem přišel, cože? To není možný. A přitom tady píšou, že žádný moje letadlo nebyl poškozený. Všechny zničily nepřátelské síle. Tak co se děje? Oni to mají udělaný tak, že je zde výčet všech bojujících prvků nebo jednotek. A ty, které jsou červeně, tak jsou zničený. Jak na nepřátelský, tak na vaší straně. Pokud by tady bylo něco červeně, je to zničený. Pokud to není červeně, není to zničený, i když je to v kategorii naše ztráty. Pokud je to oranžově, je to poškozený. To by museli trošku upravit, předělat. Will be fine. A nevím, ještě se zde můžete kouknout takový filmeček, jakože to probíhalo. Ten útok na ty nepřátelské lodě. Tak. Torpédový bombardéry tady, stíhači tady vyslali torpéda, zničili ty destroyery ponorku, tak taktická mapa upgradeovaná, nepřátelská flotila zničena. Tady je neznámý objekt a právě na to můžeme vyslat asi ten průzkum, ten recon, myslím, že, protože scout odhalí celý ten, nám zvětší vlastně dosah. Co můžeme vidět. Hele, nepřátelský scout a nepřátelský útok dokonce. Tady nepřátelský scout na nás letí a nepřátelský útok. Vidíte? Síla 8. My musíme dát dohromady obranu o velikosti 8. To za prvý. Za druhý. Za 22 minut se budou chtít vrátit tyhle letadla. Takže my musíme udělat co? Přesunout, změnit palubu z odletu na přílet. A pak budeme moci ty letadla přijmout, což zase trvá nějakou dobu, jo? S tím je potřeba počítat. Vzlety trvají dobu, přílety trvají, nebo přistání trvají nějakou dobu. Úklid letadel do hangáru, do podpalubí trvá nějakou dobu. Musíte si to dobře naplánovat, aby vám to všechno vyšlo.
My můžeme, máme obranu 2. My můžeme zapnout tohle, budeme mít obranu 4. A pak můžeme vyslat CAP misi, to bude obrana 6. No a pak budeme moci nejspíše přepnout na další CAP misi, zde. Jo, ještě nemůžeme, protože je vyslaná ta mise, je vyslaná stále, takže až doletí. Tak, retrieval, teď 4,5 hodiny ta letka, nebo ten útok bude moct být ve vzduchu. Jo, 4,5 hodiny by mohlo kroužit, ale jakmile tam bude deal, tak o ně přijdete. Já jsem dal retrieve, přistáváme. Tady přistávají, takže musíme nechat přistát, blablabla. Nepřátelé se mezi tím blíží. Mezi tím nemůžu vysílat žádné letadla. Tohle z toho červený je proč? Protože to je vlastně protiútok proti tomu scoutu, co jí tam lítá kolem dokola, tady tenhle. Tam stačí vyslat, jak vidíte, dva stíhače. A ještě na nás utočí ponorka, to je výborný. Že nám pravděpodobně něco poškodí. Kde mám ten damage control team? Šlo to zpátky do téhle místnosti. Tahle místnost je docela důležitá, protože když tam ten tým, tak snižuje šanci na náhodný nějaký poškození. Na náhodný nějaký události. Submarine Hunt. To jsem neměl tuhle událost. Můžu vyslat. Dva střemhlavý bombardéry. Okay. Jo, tady je ponorka. To jsem ještě neměl, ty bláho. OK, to je zajímavý. No, helejte se, aby to video nebylo zase jako hodinu dlouhý, tak bohužel tady budeme muset utnout. Ale v podstatě to je všechno z téhle hry. Hra má docela slušný potenciál, jen to chce vychytat nějaký věci, trochu UI, trochu ovládání, ale je to jako dobře našlápnuto. Uvidíme jako za kolik to bude ta cena, kolik to bude stát ve výsledku. Je tady něco, co můžeme přepnout. Recon mission, já úplně nepotřebuji recon mission, já můžu přepnout na airstrikes. A dobrý, no. A ještě bych potřeboval dát na palubu, ještě někdo přistává? Ještě jedna letka musí přistát stíhačů. Já musím tohle z ty uklidit. To bude trvat pěkně dlouho. Takže, teď máme všechny na palubě, teď to přepneme zpátky. Oni to přesunou všechny doprava zase. A já bych to mohl uklidit z téhle strany. Ale ono, to bude lepší to uklidit asi z téhle strany, protože oni by se ty stíhači museli uhnout stejně tak jako tak. Jednoho se mohl uklidit a pak dva ty, jo. No, jednoho se mohl uklidit a pak vyndat dva střemhlaví. My si tady dáme Dive Bomber, aby vyndali. Tady vidíte, že se nám tady šrotuje fronta, takže si můžete dávat příkazy do fronty. A tak dále a tak dále. A pak to vyšleme, oni zautočí na tohle. Vyšleme ty stíhače, aby jsme spustili tu CAP misi, což teda musím aktivovat tady. CAP mise, tak to nám zajistí tady tohle CAP misi. A tak dále a tak dále. A jo, takže tyhle útoky jsou relativně náhodný. Modifikátory, když hrajete tu karetní část, jsou náhodný a tak dále. To je to zajímavý. Je to dobrý. Když se do toho dostanete, opravdu ta hra může být takovou výzvou kolikrát. A ta znovu hratelnost tam fakt je. Ale zkusíme ještě. Tak, OK. Dive Bombers, Submarine Hunt. Vyšlete je, už na nás útočí ty letadla, to jsme nestihli. Můžu dát tohle defensive position, budeme těžce poškozený. Když dáme free kameru, tak jako je, myslím, že tak nějak trochu uvidíme. No, tady. Tohle je relativně k ničemu, tyhle ty pohledy. Jako vizuálně je to pěkný, ale herně vám to nic nepřidá. Takže útok proběhl a přežili jsme ho. OK, tahle mise je fakt jednoduchá, žádný poškození, nic. Možná ještě přijde, my odpálíme ty dva stíhače tady, aby letěli na toho skauta. Tak. A já se podívám na mapu. Tohle to bude nějaká pravděpodobně nepřátelská flotila, která nám bude hrozit. No, takže to bude potřeba si s tím zase poradit. Jo. Aircraft survival. Aircraft Carrier Survival, prolog, můžete si zahrát,
zdarma stáhnout na Steamu. Není to špatný. Není to špatný, je to dobrý. A rozhodně to dokáže být dost zajímavý, když už teďka to bylo zajímavý. Scout, ponorka, útok, přilítá vám váš útok, tady je nějaká nepřátelská flotila nejspíš. Může to být neutrální flotila mimochodem taky. Jo, jsou tu neutrální flotily, jo, takže to může být další věc, já můžu vyslat průzkumný útok a tak dále, tady spousta věcí, co můžete dělat a spousta věcí, co se může stát zároveň na nás a můžete být pěkně zahlcený a může to být hodně zajímavý. Z tohohle videa je to ale všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Aircraft Carrier Survival Prologue a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.